hostem je vystudovaná právnička a autorka 4 knih. Ta poslední vyšla právě teď, jmenuje se 8. Ve studiu je spisovatelka Radka Třeštíková. Vítám vás, dobrý den. Dobré ráno, děkuji za pozvání. Už jste si zvykla na spisovatelku? Jako malinko. Já si myslím, že je hrozně dobře, že ten váš nový román má tak krátký název. Jo. No, protože kdyby byl delší, tak by se vám na krk asi nevešel. Za ucho, tam je málo místa. Za ucho. A já teda jsem viděla na vašem Facebooku jenom fotku z tetovacího salonu, takže je tam ležatá osmička, nebo je tam nápis 8? Je tam osmička. To je zvláštní. Vy říkáte, že nejste úplně odvážný člověk, že jo? No, ale to je docela odvaha, protože četla jsem, že jste psala, že se vlastně docela bojíte, jak mají všichni obrovská po bábovkách, po tom posledním románu, jak mají všichni obrovská očekávání, takže se bojíte, jak to bude. Normálně si tam ten román, který by čistě teoreticky mohl být neúspěšný, totální propadák nebo něco, což se asi nestane, si ho tam dáte na ten krk. Jo, já jsem asi úplně bez ohledu na to, jak to dopadne, nebo na to, jak se bude čtenářům líbit, tak ten symbol nekonečná má pro mě osobně takový docela vlastně jako zásadní význam, takže i proto se to jmenuje, jak se to jmenuje a proto to mám vytetovaný za uchem. Já bych chtěla proniknout do toho významu, protože když se řekne nekonečno, tak je to zhruba stejné, jako když se řekne láska. Každý tam má něco jiného posazeného. Já to spíše si beru tak, že se nám v životě některé ty věci jako opakujou a že říkat jako konec v nějakým jako průběhu je takový jako mám pocit, že by se to takhle jako říkat nemělo, že většinou se nám něco jako vrátí, věci, které nemáme dořešený, tak se nám vrací, aby jsme ještě znovu vyřešili. Mám pocit, že to, co dáváme ze sebe, tak přesně to se nám zase jako vrací. Takže ten symbol toho nekonečna mám spojený i s tím jakýmsi opakováním. Už četl manžel bábovky? Bábovky už četl, to jo. Já jsem pochopila, že vlastně on je dlouho nečetl, že se urazil, že je nedostal jako první. On to má tady s osmičkou stejně, to ještě nečet. A to je nějaká póza vůči vám? Nebo? No, je to takový náš jako interní, docela takový jako citlivý naše téma. Je pravda, že já, on by asi si představoval, že mu to budu dávat číst, třeba i jako v průběhu té tvorby a pak, že bude vlastně jako první, kdo to dostane, což jako chápu, že to očekávání prostě je asi na místě. Ale já, když si to jako nějak v té hlavě nastavím jinak, tak si to pak udělám po svém, jak to jako potřebuju. A navíc opravdu ta osmička vznikala tak, že rovnou, když se mi dopsala, tak šla do nakladatelství a šla na korektury a já jsem věděla, že už pak velmi brzo nastal vlastně čas, kdy už jsem nebyla schopná do toho moc zasahovat, do toho textu. A už jsem se trošku, pravda, jako bála dávat to přečíst někomu z rodiny, protože kdyby mi v tu chvíli řekli, že to prostě nebaví, nebo že je to špatně, nebo že je tam nějaká jako zásadní chyba, tak já už bych neměla prostor to upravovat. Takže to byla taková jako moje obava, že jsem si říkala, já už to prostě nechám takhle být a uvidíme. Takže na rozdíl od těch předešlých rukopisů, nikdo z Třeštíkových 8 nečetl. Nikdo, no. Ani rodiče Tomášovi, kterým jsem dávala jako bábovky, tak 8 opravdu nikdo, ale ono to fakt byla i jako určitá jako časová tíseň v tomhle případě. Rozumím. Ta vztahová detektivka, protože já tak tu knihu 8 vnímám jako vztahovou detektivku, to byl záměr od samého počátku, nebo se to prostě tak vyvinulo? Od samého počátku byl záměr, že to, ta konstrukce té knihy, to jsem měla v hlavě od začátku, že to začne takovým jako téměř koncem a že to skončí začátkem. To zase se vracím k tomu symbolu nekonečna i z tady toho důvodu. A já, protože vím, že mi často čtenáři vyčítají, že nemám jako konce v těch knihách, nebo že to mám jako příliš otevřený, tak jsem si říkala, že se tomu trošku vyhnu a že to teda rovnou tím začátkem skončí. Že to začne skoro vraždou. No, a že to vlastně, ona to končí začátkem, takže tím jsem jako se trošku chtěla jako vyvinit z toho, že to teda nemá konec. Já když jsem to měla rozečtené, tak jsem si říkala, že možná ten prvotní nápad byla jedna konkrétní postava, že to možná nebyla konstrukce toho příběhu, ale že se to odvinulo od charakteru té bytosti. Ono se to vždycky u mě vyvíjí od charakteru. Já si říkám, že nejdřív těm postavám ten charakter vtisknu a ten jim potom dá nějaký jako osud. A tak si myslím, že to máme i my v životě, že vlastně ten charakter je hlavně naším osudem.
A těch postav ale mám vždycky už jako od začátku víc, protože já jak píšu celkem stručně, přestože mám dlouhé souvětí, tak myslím si, že je v tom určitá jako stručnost v tom vyjádření a potřebuji víc postav a víc dějových linek, abych nebyla hotová na třech stránkách. A máte ty dějové linky někde rozepsané? Já jsem pochopila, že spousta autorů pracuje tak, že má ten strom těch postav a ty dějové linky a je to v poměrně náročné schéma, když se na to člověk podívá, že s tím má někdo pokreslenou stěnu v obýváku, co vy? Já nemám nic. Já právě, mě to fascinuje, jak někteří autoři, třeba Patrik Hartl to takhle dělá, že to má všechno fakt jako dopodrobna rozepsané. Seděl tady nedávno. A to obdivuji, jsem mu to psala, že to opravdu fakt jako, jak to má rozvěšený doma. A všechno to má jako systém, tak já jsem úplně bez systému v tom psaní. Já to mám opravdu jako spontánní a je to i pro mě taková jako trošku hra, nikdy pořádně nevím, kam mě ty postavy zavedou, takže je to v některých fázích překvapení i pro mě. Pak občas se musím jako v tom psaní zastavit, abych se vlastně urovnala, jestli se mi to jako úplně nerozutíkává jako do stran, abych to zase jako všechno ne tak jako zahrnula na hromadu, ale i přesto, že se mi to v některých fázích vlastně komplikuje situaci, tak nejsem schopná si sednout a udělat si poznámky. To je nějaká moje prostě neschopnost. To je zvláštní, jste právník, ti bývají většinou velmi systematičtí. Mm-hmm. To já jsem v životě hrozně velký systematik a potřebuji jako řád a potřebuji jako organizovanost, ale zároveň v té své systematičnosti já vlastně vůbec nemám jako diář, nedělám si žádný poznámky, nikam si nepíšu, že mám schůzky a pořád to tak nějak se snažím držovat v hlavě. Pořád to funguje. Zatím to funguje. Občas lidi připomínají, že se mám někam dostavit a většinou pořád tak nějak se štěstím jsem ještě neudělala žádný pořádný průser nikde, takže zatím to funguje. Ještě se vrátíme k těm vašim postavám, k té psychologii postav. To je poměrně náročná disciplína, pokud člověk není dobrý pozorovatel. Zajímalo by mě, jestli si myslíte, jestli jste lepší pozorovatel anebo psycholog. Ježíš, já jako nepasu ani do té jedné role, já tak jako všechno dělám, vždycky jako říkám, jako dělám to do nějaký míry, do jaký jsem toho schopná jako nahlídnout. Určitě jsem jako pozorovatel, baví mě to poslouchat, odposlouchávat, sledovat a hrozně mě baví jako rozebírat lidské emoce, včetně těch mých, občas se v tom šťůrá možná až moc, ale... A s kým se v tom šťůráte? To je jako, když se v tom člověk šťůrá sám, tak to není taková zábava, jako když se šťůrají ve dvou ve třech. No, rozhodně ne s manželem, protože ten je jednak ryba, takže jako dostat z něho nějaký informace o pocitech, to je jako docela komplikovaný. Já jsem si vlastně vybrala manžela stejného, jako byl můj táta. Celý roky jsem s tím bojovala, že prostě táta mi není schopný se svěřit s tím, co ho bolí nebo trápí. Já to pak si vezmu za muže rybu, takže mám to samý. Takže s manželem ne, ale různě jako... s kamarádama nebo s lidma, kterých potom třeba jako pracuji na scénářích, nebo většinou jsou to jako moji přátelé, se kterým rozebírám ty emoce. Bavili jsme se o té psychologii těch postav, to znamená, vy jste říkala, že ráda řešíte to s přáteli a tak dále. To znamená, že když já budu sedět vedle vás v kavárně, budu třeba vyprávět nějaký příběh někomu a budu hodně dominantní a hodně hlučná a vás to zaujme, tak si někde prostě nějakou podobnost čistě náhodnou ve vaší knize třeba můžu přečíst. To je, ta pravděpodobnost tam je vysoká. Dám si na to pozor. A když opravdu se dostanete do nějaké postavy se zkušenostmi, které vy nemůžete mít, prostě starší žena, muž a tak dále, máte k dispozici ten archetyp, že jdete za nějakou starší dámou, která může mít podobný osud a rozeberete to s ní, a nebo stačí ten rozhovor s těmi, kterým věříte? Co by tak udělala, kdyby? Ne, takhle vůbec jako za někým nechodím a vlastně třeba zrovna v těch bábovkách tam ty postavy některé byly jako i s osudem, který jsem samozřejmě nemůžu, já zatím jako jsem nemohla prožít, nebo... Proto se na to ptáte. Ale vlastně ne, já jsem se akorát do toho jako ponořila tak jako maximálně v nějakým jako souznění, jak bych se asi cítila, kdybych tohle zažívala a snažila jsem se to jako sama v sobě nějak jako prožít, abych to pak mohla jako autenticky popsat, ale
za někým s takovým příběhem, který bych potom jenom čistě jako zopakovala a popsala, tak to ne, to nedělám. Je člověk emocionálně vyčerpaný, když se do toho prožívání pustí naplno? No, hrozně. Proč si to děláte? Já to asi potřebuju. Já jsem nikdy neměla v plánu psát nebo vydávat knížky. To nikdy nebyl jako můj sen. Já jsem to neměla prostě na žádném jako wishlistu, že prostě tohle teď jako udělám a to se stane. Já jsem si zatím jako nějak nešla. To fakt jako přišlo s nějakými absolutně jako vnitřní potřeby, která zatím jako trvá, takže zatím píšu a až mě pustí, tak asi přestanu psát nebo prostě nevím. Občas mám pocit, že jak to přišlo, tak to odejde. Ale já mám jako já to nějak jako neovládám. To psaní je u mě opravdu jako strašně spontánní. Hmm. Bábovky s Rudolfem Havlíkem jste přepisovali do filmu. Už je hotovo? Scénář je odevzdaný? Teď se čeká na to, až to asi po 150. upravím a fakt to jako pošlu. Už jako to strašně zdržuju, jak teď mi prostě do toho dcera hodila vidle neštovice má trošku, takže jsem vám jako různě se s Tomášem jako doma střídáme, aby jsme oba mohli trošku pracovat. Je pravda, že u toho scénáře jsem zjistila, že to pro mě vlastně to psaní těch scénářů pro mě nemá ten terapeutický jako efekt. Tam je to víc, nebo ono i psaní knih je určitým způsobem, je to prostě řemeslo, ale v tom scénáři to méně pustíte a jste tam víc jako víc uzavření v těch krátkých jako sekvencích a dialozích a musíte tam vlastně tam se prostě nemůžete jako rozepsat na x stran, protože vám utíkají minuty. A zjistila jsem, že vlastně v tom psaní nemůžu vlastně využít to hlavní, co využívám u těch knih, takže mi to jde vlastně jako hůř. A co využíváte u těch knih a ve scénáři to nejde? No já u těch knih to právě jako hrozně pouštím. Tam jako fakt tam... Tady se musíte držet v těch sevřených útvarech, v těch scénách. Přesně, no, tam se musím držet. A ten první film, to je váš první film jako scénáristky, co to je? Je to podsta pro vás? Je to strach? Je to... pokus, je to tréma. Je to hrozně velká zkušenost, to hlavně. Je to hrozně velká pokora pro mě, protože já to se tak stavím pořád i k psaní knih. Já do toho jdu i s nějakou vlastně jako pokorou toho, že jsem to samozřejmě jako nevystudovala a že mají občas jako lidi pocit, že už to teda může dělat každý, což nepochybně jako což může. Což taky dělá hodně lidí. Jen do toho. A přesně, hodně lidí to dělá. Takže jsem vlastně jako trošku v těch scénářích, tam samozřejmě jsem jako ještě jako na takovým jako území lidí, kteří s tím samozřejmě mají daleko víc zkušeností. Takže asi jako pokora určitě bych jako řekla. A říkám, jako obrovská zkušenost a pro mě to je jako něco, čemu bych se chtěla věnovat a kde vím, že se mám ještě toho spousty jako učit, takže takhle nějak k tomu přistupuju. Kdo v tom bude hrát? Bude to režírovat Rudolf Havlík? Bude to režírovat Rudolf Havlík, určitě. Ty herci nejsou úplně jako v... já do toho už jako nemám moc co mluvit, můžu jako říct nějaký jako návrh. Já bych si strašně přála, aby Karolínu, což je žena, která nemůže mít děti a která to jako hrozně prožívá, má pro mě jeden z nejsilnějších příběhů v těch Bábovkách a byl mi jako takový vlastně nějak jako hrozně blízký. Mám pocit, že zrovna tyhle příběhy se kolem mě docela často odehrávají. Tak tam bych chtěla, aby to hrála Jana Plotková. Hrozně si přeju, aby to vyšlo, aby už se ten termín toho natáčení nějak jako zase neposunul někam, kde ona nebude moc. Já myslím, že už to teď bude. Teď už by se měla začít točit v zimě, no. Už jste někdy absolvovala rozhovor, kde by se vás neptali na tchýni Helenu, na vašeho skvělého tchána, glosátora Michala a na vašeho manžela, známého fotografa Tomáše? No, ještě ne. No. Ještě ne. Ale jste s tím docela v klidu, že? No, samozřejmě. Já jsem si říkala, vy jste docela zaměstnaní lidé, všichni. Scházíte se někdy? Jo, teď přes léta hodně. Teď se různě vždycky potkáváme na chalupě, tak tam se scházíme dost. Přes týden v Praze málo, no. Ale většinou kvůli Helence se nepodaří, protože ona je z nás úplně nejrozlítanější. Jak taková rodinná seance vypadá? To by mě zajímalo. Či každý si kutá na tom svém, že jste tvůrci všichni a pak jako jestli ta tvorba jde úplně stranu a baví se ti lidé o úplně normálních věcech a do toho skáčou děti. Nebo... Bavíme se o normálních věcech, bavíme se o dětech, bavíme se o tom, jaký máme plány, ale vždycky si tak vlastně jako všichni řekneme, co jsme udělali a kam jsme se posunuli a co se podařilo a co se nepodařilo a tak, to jo. A když máte pocit, že se něco nepodařilo, nebo to zrovna nejde, jste schopna to vyndat na světlo? Dostane se člověku spíš jakéhosi povzbuzení anebo nějakého racionálního zhodnocení?
Jo, to já většinou, když takhle bavím o svých věcech, tak já, když se něco povede, tak tam jsem většinou jako stručná. Já tam se takhle jako nerada sama prožívám takhle nějak před ostatníma. A takže vlastně většinou jako rozebírám jenom ty věci nepovedený. Umíte si představit, že budete žít mnoho let, desítek let třeba, se svými postavami jako vaše tchyně, Helena? Ne, ani ne, já si s nima prožiju tu knihu a pak není to úplně, že bych je úplně pustila, to ne, to já si jako všechny pamatuju, ale už s nima jako dál nežiju a ani nemám pocit, že bych jako potřebovala napsat, protože to mi taky občas čtenářky se dožadují nějaké jako pokračování, ať už Bábovky dvojku. Tak i u té osmu už to několikrát zaznělo, že by chtěli, aby to pokračovalo dál. Tak já to potřebu jako nemám. Pro mě ten příběh tam jako se uzavřel. A když už jsme u rodiny, váš manžel je vynikající fotograf. Fotí vás? Fotí, no. Fotí mě většinou, když jako musí. Protože toho občas některý jako časopisy a noviny to samozřejmě využívají, že mám doma manžela fotografa, takže si rovnou takhle nějak řeknou o fotku. Tak tam je občas trošku jako naštvaný, že to vlastně musí oddřít. Jak to vypadá? Stydíte se před ním třeba? Nebo jak to máte? No, ne, já většinou, jako on řekne, že se jdem fotit, tak já tak někam jako uklidím děti, buď jako k televizi, nebo už spěj, pak se rychle nějak aspoň jako namaluju půsortinkou, pak se jako někam stoupnu, to máš to zasvítit, fakt ne, jdeme zase po svých, zase do těch svých. Takže normálně rychlovka, prostě nezdržujete se. No, a tréma před manželem není. Ne, možná jako se ze začátku měla, teď už ne a Tomáš, když vidí, že mám jako trému nebo mě potřebuje trošku jako rozhejbat pro tu fotku, tak on začne jako vtipkovat nebo něco, tak on to umí s těma lidma u toho focení, myslím si, že to je velká vlastně jako složka jeho práce, umět ty lidi jako uvolnit, aby před tím objektivem nebyly pořád strnulý vedný pouze, takže to sami aplikuje i na mě a funguje to na všechny. A fotografové občas balí děvčata na to, když jim o ně hodně jde, na to fotografování, udělám ti krásnou fotku, mm-hmm. Tak dále. Jak to bylo u vás? Jo, možná to tam jako nějak jako ze začátku proběhlo. Já se tady tohle upřímně úplně, jako nemyslím si, že se tak nějak jako prsil, nebo že jako takhle se nepředváděl, ale myslím si, že měl jako asi radost, když mi udělal hezkou fotku a mě se to líbilo, tak to asi jo, nějaký body na to sbíral, něco jako rozhodně. Něco na to získal, jo. A na co vlastně získal největší body? Víš, já nevím, mě vlastně jako hrozně přitahovalo to, jaký jiný a jak jsem jako vystudovaný právník a že já jsem úplně v jiném světě, tak mi samozřejmě jako ukázal jako ten úplně jako jiný svět, jiný přátelé, hrozně zajímavý lidi kolem sebe má Tomáš a to mě samozřejmě jako do velký míry fascinovalo a pořád fascinuje. Na druhou stranu je s tím samozřejmě taky spojený to, že my jsme prostě každý úplně jiný a bojujeme s tím každý den v tom manželství, takže taková jako dvojsečná zbraň to byla. Já budu teď chviličku citovat z vašeho Facebooku. Ten den, kdy odevzdáte knihu do sazby a scénář hercům, v hlavě se vám usadí něco, o čem prostě potřebujete napsat knihu anebo scénář. Kuš sakrady, už si Třeštíková blbá pokoj. Takže vy už víte, co bude dál. No, mám takový jeden nápad, ale já mám občas těch nápadů jako víc před každou knihou a pak občas se stane, jako, že přijde jeden ještě nový, úplně nečekaný, který všechny ty ostatní jako upozadí. Takže s tou osmičkou to třeba bylo takhle, to jsem vůbec jako neměla v hlavě jako nápad, ten si prostě ze dne na den zaťukal a už neodešel, ale já vlastně vždycky musím počkat, až jako vím, že ten nápad je jako takový jako zásadní, že mě jako udrží potom dalšího půl roku, abych se mu jako věnovala, protože to podle psaní tak nějak se by to hrozně zajímalo, a mě taky pořád víří něco v hlavě, podle čeho to poznám, že to je ten zásadní, že to je ta stěžejní věc. Já myslím, že to je tím, že se s ním prostě pak několik dalších dnů pořád budíte a on tak jako pomalu jako krystalizuje pořád jako v něco víc a nezůstává jenom u toho prvního nějakého podmětu, protože za mnou samozřejmě chodí hodně lidí a hodně lidí mi vypráví zajímavé historky.
děti a teď mám teď jako všechny ty kamarády a dějou se jim jako zajímavé věci a občas nějaký jako úsek z té konverzace naší si říkám, ježiš, to je tak strašně zajímavý, na tom bych postavila celou knížku. A takových těch momentů mám jako hrozně, hrozně moc a jeden z nich říkám, no, buď ještě přijde nějaký úplně novej, někde jako i často třeba úplně jenom jako zevnitř, nějaký jako střípek minulosti, který najednou třeba potřebuju zpracovat nebo se s ním jako trošku porvat. Jo, uvidíme. Jako mám v hlavě nápad na knihu, která by měla být podle mého trošku asi vlastně nejvíc autobiografická a vlastně pořád se do toho trošku jako bojím. Tak já uvidím, jestli se mi to podaří. Bojíte se, protože je těžké se odhalit úplně, když už tady mluvíme o nějaké autobiografické? No, ale nemyslím tím vlastně asi úplně možná jako pro veřejnost, tam já už to jako nevnímám. Jako no já taky ne, někdy problém, se člověk bojí, co najde ve skříni. Takhle, no. A já se tam chci trošku vlastně v té knize vrátit do dětství a vrátit se na Moravu a tam jako cítím, že tam jsou ještě nějaký jako pro mě jako nevyřešený místa, ještě něco, co si vlastně pořád v sobě vláčím a co jako asi bolí. A úplně nevím, jestli se mi vlastně do toho chce, jestli jsem na to ještě jako, nebo vlastně už jako připravená, ale mám to tak jako napůl zatím. Tak uvidím. Co rozhovor s nějakým zkušeným psychologem? Máte už něco takového za sebou? No, nějaký jako pár rozhovorů, pár terapií za sebou mám. Jednak po smrti táty jsem vyhledala terapeuta a pak nějaké jako věci, které jsem si potřebovala dořešit ve vztahu s mámou. Takže já se toho jako nebojím, ale já jsem jako líná to celé jako od začátku někomu vyprávět a přijde mi to jako hrozně běh na dlouhou trať. Je lepší to napsat. Zatímco, když to napíšu, tak to mám prostě za těch pár měsíců jako takhle v sobě vyřešený. A fakt se to tím vyřeší? No, do značné míry jako si to sama v sobě vyřeším a posunu se. To jo. Já budu ještě citovat z Facebooku. Jo. Bezmála 600 tisíc znaků, litry koly a černého čaje, nervy, noční můry, samomluva, blbá nálada, když to nešlo a dobrá, když jo. Hotovo, kdu na hřiště. To bude ta poslední kniha, nepochybně. Co děláte, když to nejde? Kromě toho, že jdete na hřiště. Já, jako i když to nejde, tak ono, když jako začnete psát, tak chcete psát opravdu jako útvar, který bude delší než prostě nějaká jako krátká povídka, tak jako zjistíte, že si k tomu musíte každý den sednout, i když vám to nejde a že už jenom proto, abyste udrželi linku, náladu, aby ty postavy byly pořád stejné, aby vám jako vlastně neutíkaly podle vaší nálady někam úplně jinam, aby se nezačaly chovat podle toho, jak se zrovna cítíte vy, ta postava musí žít pořád ten svůj příběh, tak tam opravdu vlastně musíte k tomu každý den sednout, i kdybyste napsala úplnou krávovinu, taky musíte napsat, i když víte, že ji prostě na druhý den se budete přepisovat, tak asi tímhle, když to nejde, tak proti tomu vlastně boju tady tou jako urputností, kterou třeba jako Tomáš úplně nesnáší, ale já vím, že to bez toho prostě jako nejde dělat. No. Simona se ptá spisovatelky Radky Třeštíkové, jak se dá vůbec něco jiného, kromě domácnosti, zvládnout s dvěma malými dětmi? 2 a 4? 2 a 4, no. Vy píšete a okolo prostě je zvěřinec. Jo, já to jako umím vypnout, teda zachovávám si nějaký takový jako bezpečnostní jako signály vůči nim, že když se něco už jako fakt jako děje hroznýho, tak jako zasáhnu. Můžete být konkrétní? No, že když už se jako hodně rvou, nebo ho vidím, že tam malej běhá s nějakým předmětem, který by mohl rozbít hlavu, ale tak tam už jako zasahu, tam samozřejmě jako nenechám je úplně, nebo když vidím, že střása, no i když Tomáš občas přijde domů a zjistí, že tam jako sedím, píšu a oni zatím rozebírají jeho foťáky, tak tam nemůžu úplně říct, že jako udržím pozornost, abych uhlídala všechny Tomášovy věci, to ne. Ale píše se s tím jako není to úplně jednoduchý, zároveň si, ale já vždycky, když dopíšu, tak si sama říkám, ty bláho, kdy jsem na to vlastně jako našla ten čas, protože najednou, já když odevzdám knihu, tak se samozřejmě všechny ty povinnosti kolem dětí se roztáhnou, že jo, všechny vám najednou zaberou celý ten den, ale nějak to tam jako napasovat jde, takže já si myslím, že si často říkáme, že prostě nemáme čas běhat, nemáme čas chodit do divadel, nemáme čas tohle, ale on ten čas tam jako je, nebo to uspořádání
těch ostatních povinností, aby se to tam prostě vlezlo. No a když třeba píšete, tak to jsou asi dopoledne spíš, ne? Mm-hmm. Může člověk doufat, že něco upíše, když děti spí? Jo, no, já píšu, když jsou vlastně jako ve školce a malej chodil dva dny v týdnu do jeslí, takže jsem psala tady v ten čas jako vlastně nejvíc a tam jsem měla tu pravidelnost, kterou já potřebuju a pak vlastně všechny ty noci, no, takže já mám bohužel jako smůlu, nebo to je moje vina, že nedokážu uspat děti nějak jako pořádně v 8 hodin, takže oni jsou takový jako noční ptáci, chodí spát třeba fakt až v 10, takže jako od těch 10 třeba do 3 ráno jsem psala. Je tady otázka na přezdívku Vývek v sukni, jak se k tomu stavíte? Jo, mě to, taková nálepka už mi asi zůstane, ale tak mám sukni, že jo? Jo, nestává. Mně to vlastně nějak jako nevadí. Já si Michala Vývega vážím, ať už jako člověka nebo autora. Myslím si, že ve svém žánru vlastně dělá ty věci hrozně dobře. A já mám jako vždycky, nebo vlastně mi trošku vadí, že my tady tu literaturu vlastně žánrově moc jako neodlišujeme, že vás jako skritizujou jenom proto, že píšete něco prostě pro oddech a proto, aby si to člověk vzal na dovolenou nebo do postele, když mu není dobře. A takže mě tady ta nálepka nevadí. Já si prostě myslím, že Michal Vývek píše ve svém žánru dobré věci a že to lidi baví a to je hlavní a každý k té literatuře přistupuje s jiným cílem. Někdo si chce fakt jenom odpočinout a proč ne? Simona se ptá, do jaké míry jste to na Facebooku opravdu vy? Víš, do veliký, že jo. Jako já tam samozřejmě dávám často jako věci, které jsou jako zajímavé a nebudu tam úplně jako sypat všechny svoje jako neštěstí všechny svoje třeba kolikrát jako trable někde jako v manželství, ale přesto si myslím, že to tam jako píšu a že jsem člověk, který je schopný i o sobě prostě napsat, že se občas chová jako pitomá kráva a nemám pocit, že si tam jako hraju na něco jako lepšího, než jsem. Občas mám pocit, že třeba z těch komentářů to tak jako vypadá, že mi tam někdo píše, že jsem jako hrozně hezká, nebo chytrá, nebo dokonalá. Jako mě to upřímně jako vlastně ruší, protože mám pocit, že si to nezasloužím. Ale na druhou stranu, když je tam zase velká kritika, tak mě to ruší stejně, protože taky mám pocit, že si to nezasloužím. Spisovatelka Radka Třeštíková byla dnes hostem Radiožurnálu. Děkuji, že jste si na nás udělala čas, ať se vám daří. Já moc děkuji za pozvání. Lucie Výborná od mikrofonu přeje krátce před 10. pěkný den. Ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.